Já si myslím, že každé letní kino je velký fenomén, ovšem to pardubické má hned několik specifik navíc. Je to především velice pečlivou dramaturgií, s níž je celá ta produkce na celé léto vybírána, protože u většiny letních kin se stává, že se vybírají hlavně osvědčené divácké tituly, kdežto u pardubického letního kina je to velmi vyvážené a vlastně má i veliký edukativní smysl, protože lidé mohou vidět i velmi netradiční snímky, jako například snímek Doktor smrt Barryho Levinsona nebo snímek Láska Michala Hanekého, které rozhodně nejsou z té běžné produkce a nejsou tak navštěvované. Ovšem v pardubickém letním kině je i na takovýchto projekcích vždycky plno, což vlastně znamená, že to kino má velký přesah i co se týče vzdělávání a toho, jak by měly vlastně vypadat filmové projekce u nás. Ne nadarmo také celý tento projekt, čímž myslím Pardubické letní kino, podporuje dlouhodobě Ministerstvo kultury, právě proto mu Ministerstvo kultury dává pravidelně svoji záštitu, protože ten projekt je, co se týče celé republiky, nejenom největší, protože je to skutečně největší letní kino, ale je také výjimečný v tom, že se odlišuje od ostatních letních festivalových filmových produkcí. Jinak, co se týče pana Motyčky jako hlavního organizátora letního kina v Pardubicích, Ministerstvo kultury s ním dlouhodobě spolupracuje. My už jsme dělali několik projekcí také v Nostickém paláci, v hlavním sídle Ministerstva kultury v Praze. Chystáme tam další filmové projekce i na letošní rok. A vždy to byla spolupráce velice plodná a velmi úspěšná a já doufám, že bude utěšeně pokračovat. Jinak, co se týče atmosféry, je to naprosto unikátní a výjimečné, protože prostředí Teršových sadů je nesmírně romantické, což potvrdí každý, kdo do pardubického letního kina pravidelně chodí. Naprosto brilantně tady fungují veškeré služby, které si člověk může představit. Takže já návštěvu Pardubic a potažmo letního kina v letních měsících nesmírně doporučuji, protože je to zážitek nejen filmový, ale hlavně také kulturní.